Nejnovější hra Amanity je, no, dost jiná než jejich ostatní hry, proslulé svým oddechovým charakterem a stylovým vizuálem, který i v nejnerudnějších hráčích spolehlivě vyvolá pozitivní emoce. Z názvu to tak nevypadá, ale to je samozřejmě záměr. Pod titulem Šťastná hra se totiž ukrývá psychedelický horor, ve kterém se malý chlapec dočká děsivé noční můry. Máte mu z ní pomoct, ale je to dost nerovný souboj. Vývojáři jsou totiž sadisté a chlapci tropí značné na schvály, ze kterých hráčům nebude zrovna příjemně po těle. No a možná ani nás v noci nečeká zrovna příjemný sen. Herně je to ale klasika. Klikáte všude a na všechno a řešíte logické hádanky. Není to ale nic složitého. I ovládání je přístupné a jak už je u Amanity zvykem, všechno se odehrává zcela bez textů. Občas se leknete, občas vás něco trochu rozruší, ale v zásadě se bavíte a vlastně sem tam i usmíváte. Pojďme se na Happy Game zeptat jeho designéra Járy Plachého. Ahoj Járo, musím se rovnou zeptat, proč se pod názvem Happy Game skrývá tak temná hra? No čau lidi, tak jako spíš proč ne, to třeba klauni, to si vzpomínám, že to byly takové milé postavičky a teď jít večer parkem, kde na vás křoví vyskočí klaun, tak to se prostě posta a budete se prostě posta, vždycky si na to vzpomenete a když na vás náhodou vyskočí jako znova, tak to bude zase to samý. Ale zase na druhou stranu, to jako ta naše hra, v ní jako fakt hodně smajlíků, takže jako ten název bych řekl, že jako celkem adekvátní. Ty jsi předtím v Amanitě dělal botanikulu a naposledy chuchla. A v čem bude Happy Game jiná? No jako vlastně v ničem i ve všem, ono pořád to jako to pěkné výtvarno, ta ručně dělaná animace, tak ta hudba krásná, že od kapely 2, ale tak na druhou stranu jsou tam věci, co dřív v těch našich hrách prostě nebývaly, jako prostě jako je tam trocha krve, občas se z toho někomu dělalo fyzicky zle. Ale jako, aby to nevypadalo, že jsem nějaký jako psychopat, to já nevymýšlím sám, to jako vymýšlíme s Davidem Šemíkem, co předtím dělal Mafii 1, on k nám pak přišel a těšil se, že budu dělat ty hezký trpaslíčky, no a nakonec to skončilo, že vlastně mlínku na maso mlel králíky zaživa. Takže nějaký ty věci v detailu jsou jakoby jiné, ale celkově to je taková hezká americká hra, no. Pro koho je hra vlastně určená? Přece jen je to psychedelický příběh o noční můře, tak kdo si to užije podle tebe nejvíc? No to já fakt nevím, pro koho je to určený třeba městečko Twin Peaks, jo? Tak jako ta hra se musí být nějaký škatulek, oni jsou tam veselý věci, smutný věci, strašitelný věci, divný věci, je to prostě takový mix. Prostě když se někdo v té hře něčeho lekne, tak už to pak má špatný rating a nemůže to úplně hrát děti, teda jakoby neměli by to hrát, ale jestli to budou hrát, tak to já už jako neovlivním. Dobře, ale kdy a kde to vyjde? No my doufáme, že to vyjde teďka na jaře, jako no. Doufáme v to, no, a zatím tomu i věříme, no a na co to vyjde, no tak vyjde to PCčko Mac a na ten Switch a pevně doufáme, že pak později na těch dalších nějakých zařízeních, no ale to se nechte překvapit, no. Tak děkujeme za rozhovor. Hele, taky díky a mějte se. Určitě jste si všimli, že jsme na vás vykoukli úplně z nového kanálu. YouTube kanálu. No, ano, přesně tak, takže nezapomeňte odebírat. A zvoneček někde klikněte, oni to furt přehazujou. Tam. Máme nový web. Denně aktualizované novinky, archiv pořadu a další soutěže pro věrné diváky. Najdete ho na www.replaytv.cz.